Já to chápu, ale co ty restaurace? Restaurace teď zažívají peklo. A to doopravdy, protože covid byl těžký, ale měli vládní podporu. Po covidu přišlo jenom 50% hostů, co chodili před covidem, takže samozřejmě těžký. Ale teď inflace zvýšila cenu jídla, potravin. Samozřejmě musíte platit víc zaměstnancům, kteří kvůli inflaci chtějí vyšší platy, ale nejhorší na tom jsou energie. Jeden známý platil kolem 40-45 tisíc zálohy na elektřinu a plyn, což je u restaurací normální, a přišly mu nový zálohy ve výši 260 tisíc. Přemýšlel nad tím celý den a večer zavolal majiteli té budovy, kterou si pronajímal, že končí, protože to prostě nedává. 250 000 za energie měsíčně je šílený. Takže já samozřejmě soucítím se všema restauratérama, jednu restauraci mám momentálně v prodeji na přenechání nájmu, ale těch bude přibývat a bude to složitější a složitější. Samozřejmě všem restauratérům, kteří sledují, tak držím palce, ať to nějak zvládnete, a pokud vás zajímá víc ohledně realit, tak nezapomeňte sledovat.